v ní ukrývá. Zazděná místnost měla navíc obsahovat tajemný nápis. Ten má napovědět o dalších hradních tajemstvích. Jako jeden z prvních se do tajemného prostoru dostal i Jaroslav Mareš. Mě ten zelený nešel až do konce. První vrstva, myslíš, jo? Sobota dopoledne. Tým pod vedením Ladislava Lahody ze Společnosti pro výzkum historického podzemí konečně nachází ztracenou komnatu. Jako první se do ní podívá kamera. Záhadný prostor vznikl v době renesance. Při tom renesančním přepatrovávání vznikla hluchá prostora, kterou se rozhodli prostě jednoduše nevyužívat. Takže ji zazděli. Ale badatelé se rozhodli do prostoru dostat i osobně. O místnosti se netušilo desítky let. Její novodobá historie začíná v 80. letech minulého století, kdy se tehdejší majitel, státní podnik Spolana, rozhodl hrad přesně změřit. Když s těmi svými měřeními přijeli do kanceláře, tak zjistili, že hrad je zvenku asi o 5 metrů delší než zevnitř. Tak teď přijde to nejméně příjemné na téhle práci. Šipkou. Jinak to nejde, ano. O ztracené místnosti se v podhradí vypráví i v souvislosti s tajnými rituály za druhé světové války, kdy bylo na hradě velitelství SS. Výzkum tu měl probíhat i za první republiky. Opravdu jenom z doslechu z některých úst jsme slyšeli, že je tam německý nápis. Podle jedné z hypotéz má nápis shrnovat výsledky prvních badatelů, kteří se pokoušeli odhalit největší tajemství hradu, zátku nad průrvou do pekla. Nápis na místě skutečně nacházíme. Je datován lety 1924 až 1928. Je v češtině, takže ho po desetiletích můžeme opět přečíst. Jeho obsah nás skutečně zaskočil. Hledali poklad, našli Jaroslav Mareš, Prima FTV.